Takže čau lidi, vás zdravím u prvního videa. A je to ze serveru, nevím jak se jmenuje, ale určitě já mám do popisku videa a dneska tu nejsem sám. Merver, je tu se mnou Krapy. Ahoj. A nevím kam půjdem. No já bych šel asi do té... na koupaliště. Tak jdeme na koupaliště. Jo, vlastně, tady vím. Tady o tom serveru jsem už býval dřív. Koupaliště. No, Je tady nějaká pláž, a nevím co to je. ano. Prostě nějaký hnus, no. Hopsa. Takže. Tady jako já, tady mám brigádu. Tady jsou styky. No. Ano, Kropy tady pracuje. Já tady makám, musím si vydělat. Vidíte, já jsem tady v tom prostě, tak co si dáte? Máme tady zlatý angot, gravel, pak ještě minecart, kost, hlínu a peříčka. Tak já bych si dal hlínu. Ano. Hned vám tady namíchám. Tak. Ještě vám to tady rozmíchám, musím namíchat. Ano, a tady to máte. Takže kam jsi šel, Landis? Na spawn. Na spawn? Tak pojď zpátky na koupaliště, odtud se nikam vydáme, ne? Já jdu do PvPčka. A co tam? Ty nic nemáš. No a co? Jdem je rozbit. No, co? Stojí, to za nic to stojí. Ja. Se tady pěkně schovám. Ano. A toto bude jenom taky kratší video, jenom tak na úvod. Abyste věděli, co jsme, z čeho budeme natáčet. Budeme určitě natáčet dají mám i Steam všechno, takže budeme natáčet dají z toho. Steam Fortress. A i z něčeho jiného. Ano, z něčeho jiného. A to nevím z čeho. My Little Pony. Vole, Kropy. Ne, to ne. Nic neříkám, jen jsem tady něco našel. A víte, co si budeme muset sehnat asi? Ne. Jídlo. Na co jídlo? Na co asi? Na papány. My potřebujeme dělat hami, ne? A nevím, jak se odsud mám dostat. Jak se dostává z PvPčka? Tak to já nevím vůbec. Ne, nechci info. Já se chci odsud dostat. Mám spawn, ne? Co? Ale máme no spawn. To jsem zkoušel. No, nevím, proč to nešlo. Nevím kam jdeme. Tady někdo je, tady jsou niky, je to zabít. Downtown, nevím. Si myslím, že by to stačilo, jen to bylo jenom taky na úvod videjka, nám taky 4minutové videjko to bude. A já se vás budu příště těšit do dalšího videa, takže čau. Ahoj.